Ahojte, já vás vítám na Majaku online i tuto neděli, pokud se teda díváte v neděli. A jsem rád, že i přes tuhle online formu se můžeme takto spolu spojit a potkat. Doufám teda, že už se začne situace pomalu rozvolňovat a už se budeme vracet na ty setkání osobně. Já jsem moc rád, že už třeba na Vsetíně čtvrtou neděli teďka máme setkání osobně na zámku nedělní, takže já věřím, že to bude jenom lepší a lepší. Nicméně taky se těším na to dnešní online setkání a zejména to kázání, které dneska bude, protože pokud jste se dívali na Týma jako online minule a předminule, tak víte, že jsme začali takovou novou sérii, která se týká takového zajímavého oddílu, který je v knize Zjevení. A ten oddíl je o takových 7 dopisech. 7 dopisech, které byly poslány někdy před 2000 lety 7 sborům křesťanským v dnešním Turecku. A možná si říkáte, co nám takové dopisy, které jsou 2000 let staré, můžou říct do té naší situace dneska. Ale pokud jste se dívali na kázání, které měl minulý týden Jose Calvo z Žiliny, tak možná vás to přesvědčilo, že ty věci, které tam jsou psané, jsou aktuální i pro nás. To dnešní kázání bude mít Václav Kadlec z Brna a bude se týkat zboru nebo dopisu zboru ve Smírně, tak jsem zvědavý, co se dozvíme, o čem to bude, a taky jsem zvědavý na další věc. Mimo to, že uslyšíme kázání od Václava, tak uslyšíme taky nějaké informace ze zboru z Brna, co prožívají, jak se mají, za co se třeba můžeme modlit. Takže to nás dneska čeká a než se na to pustíme, tak se podívám ještě na jednu píseň. A bezhraničnou lásku. O Páně, zmiluj se. Každý z nás tuží přijímat milost odpustění a náděj spásy. Zachránit
vstal, Ježíš vítězně vstal. Vládcem vrchmi může hýbat, můj Bůh je najmocnější, má moc zachránit nás. Vítěz, povod věčnej spásy, porazil smrt z hrobu vstal, Ježíš vítězně vstal. Hezké dopoledne. Dnes se už po třetí vracíme ke knize Zjevení, k dopisům určeným 7 zborům ve městech ležících na území dnešního Turecka. V Efezu, ve Smírně, Pergamu, v Tiatirách, Sardách, ve Filadelfii a v Laodikeji. Nevíme, proč byly dopisy napsány zrovna těmto zborům, ale protože je jich právě 7 a číslo 7 je považováno za číslo plnosti, tak tomu můžeme rozumět tak, že těchto 7 zborů reprezentuje celou Kristovu církev. A nejenom na konci 1. století, kdy byla kniha Zjevení napsána. Ono totiž to pozitivní i to negativní, na co Ježíš v těchto 7 zborech poukazuje, je aktuální i dnes. A Ježíšovi jde o to, aby celá církev v každém čase vyzařovala jeho světlo a jeho charakter. Proto posílá prostřednictvím Jana dopisy, aby jim chválil, povzbuzoval a napomínal. Aby tak každý zbor věděl, jak na tom v Božích očích je. Protože není důležité, jak se vidíme my sami, ale jak nás vidí samotný Ježíš Kristus. Vždycky mě udivovalo, jak je Ježíšovo hodnocení jednotlivých zborů stručné a současně přesné. Vždycky poukáže na hlavní problém toho, kterého zboru. Z žádného přitom nedělá superhvězdu, ale žádný ani nezatracuje. Dokonce i zboru, o kterém říká, že je mrtvý, to je zbor v Sardech, tak i tomu dává možnost nápravy. Každý zbor z těch 7 ukazuje jinou podobu církve. A protože je před námi dopis zboru ve Smírně, tak nás zajímá, jakou podobu církve představuje tento zbor. Přečtěme si nyní, co Ježíš Janovi diktuje. Andělu církve ve Smírně piš. Toto praví ten první a poslední, který byl mrtev a je živ. Vím o tvém soužení a tvé chudobě, ale jsi bohatý. Vím, jak tě urážejí ti, kdo si říkají Židé, ale nejsou, nýbrž je to spolek satanův. Neboj se toho, co máš vytrpět. Hle, ďábel má některé z vás uvrhnout do vězení, abyste prošli zkouškou a budete mít soužení po 10 dní. Buď věrný až na smrt a dám ti vítězný věnec života. Kdo má uši, slyš, co duch praví církvi. Kdo zvítězí, tomu druhá smrt neublíží. Z textu dopisu je zřejmé, že problémem smírenského zboru byla především chudoba a pronásledování. Zbor ve Smírně tedy představuje církev trpící, mučednickou. V situaci, jako byl zbor ve Smírně, je dnes v různých částech světa docela hodně křesťanských církví a zborů. Odhaduje se, že nejrůznější pronásledování kvůli víře zažívá více než 200 milionů křesťanů. Nás se to však až tak netýká. My žijeme v prostředí, kde se o nějakém pronásledování nebo dokonce mučednictví církve hovořit nedá. Nejsme kvůli víře hnáni na smrt. Pokud nás něco pronásleduje, pak jsou to nejspíš výčitky svědomí, a nebo věřitel, kterému jsme zapomněli zaplatit. Naše zbory nejsou chudé.
A protože nevěřícím lidem je církev spíš lhostejná, tak nás zvnějšku nikdo ani moc nepomlouvá. Samozřejmě nejrůznější trápení a bolesti se ani křesťanům nevyhýbají. Ale protože v našem prostředí existuje společenský tlak na úspěch a štěstí všeho druhu, tak se lidé svým trápením a neúspěchy příliš nechlubí. Spíš chtějí ukázat, jak se jim daří a jak jsou šťastní. A co se za pojmem štěstí skrývá? No aktuálně být naočkován proti covidu, komu se to podařilo, ten má fakt štěstí. Pandemie však jednou skončí. Ale takové ty trvalky štěstí, ty zůstávají a budou i po covidu. Jako třeba dokonalá fyzická krása, kvalitní vztahy, chytré děti, skvělé bydlení, perfektní dovolená, dostatek peněz, špičkový mobil, mnoho přátel na sítích. To je většinová představa o štěstí. A tlak na jeho dosažení způsobuje, že když se snažíme povědět lidem o křesťanství, máme tendenci zdůrazňovat jeho pozitivní a uspokojující stránky. Proto se křesťanství někdy prezentuje jako cesta k plnohodnotnému a šťastnému životu. Lidem se říká, přijmi Krista a tvé problémy budou vyřešeny. Háček je v tom, že Ježíš nikomu nic takového neslíbil. Když se v Biblii mluví o štěstí nebo o šťastných lidech, používá se významově nejbližší slovo blaho nebo blahoslavený. Když tedy chce Ježíš o někom povědět, že je šťastný, řekne, že je blahoslavený. A já si nyní dovolím přečíst několik Ježíšových vyjádření na téma blahoslavenství a zkoumejme přitom sami u sebe, nakolik nám navozují pocit štěstí, jak tomuto slovu běžně rozumíme. Blahoslavení chudí duchem. Blahoslavení plačící. Blahoslavení tiší. Blahoslavení, kdo hladovějí a žízní po spravedlnosti. Blahoslavení, kdo jsou pronásledováni pro spravedlnost. Blahoslavení jste, když vás budou tupit a pronásledovat a mluvit proti vám lživě všecko zlé kvůli mě. Nevím, jestli má někdo po přečtení těchto blahoslavenství pocit štěstí. Nejspíš ne. A stejným směrem jdou i slova, která Ježíš pověděl těm, kdo se ho rozhodli následovat. Řekl jim, kdo chce jít za mnou, zapři sám sebe, vezmi svůj kříž a následuj mne. Cesta, kterou Ježíš ukazuje, není tedy cestou tak úplně jednoduchou. Má svou tíži. Ano, na jedné straně naplňuje radostí, také však přináší problémy a trápení. Na cestě za Ježíšem jsme mnoha způsoby obdarováváni, mnohé získáváme. Ale také se od nás očekává ochota obětovat, vzdát se něčeho. A jestliže tomu tak je, pak není fér říkat lidem, že když přijmou Krista, tak se tím vyřeší všechny jejich problémy. Některé jistě ano, jiné však nikoliv a celá řada nových se objeví. Pár slov k městu Smyrna. Původně to bylo řecké město, dnes je to turecký Izmir. Se 4 miliony obyvateli, třetí největší město Turecka. V době, kdy byl psán dopis tamnímu sboru, nebyla Smyrna zdaleka tak veliká, byla však výstavná a bohatá. Byla prosperujícím přístavním městem s paláci, chrámy, divadlem a koncertní síní. V porovnání s ostatními dopisy, je dopis zboru ve Smyrně ze všech nejkratší. A co je pozoruhodné, není v něm jediná výtka nebo pokárání. V dopise jsou pouze slova povzbuzení a potěšení. V tomto dopise Ježíš neřeší dobré či špatné skutky tamních křesťanů. Nezabývá se její vírou, jestli je správná nebo ne. Nezajímá ho počet členů, přátel, hostů, nehodnotí práci s dětmi a s mladými lidmi. Neskoumá, nevyjadřuje se ke způsobu křtu ani k prodloužení mandátu kazatele. Ježíše vůbec nezajímá to, čemu říkáme zborová praxe. Zajímá ho jediné, jejich trápení.
On vidí, že jeho následovníci vesmírně jsou v situaci, kdy ze všeho nejvíc potřebují povzbudit a potěšit. My si někdy nevšimneme, že se lidé vedle nás něčím trápí. Oni o tom třeba nemluví. A my jsme tak trochu slepí. Nevidíme to. A nebo si to špatně vysvětlujeme. A tak se může stát, že namísto potěšujícího a povzbuzujícího slova v lepším případě mlčíme, v tom horším máme pro druhé slova napomenutí. Místo, abychom druhému člověku s jeho břemenem pomohli, ještě mu naložíme. Možná jsme absolvovali pastorační semináře, kde jsme se učili, jak k lidem v nejrůznějších životních situacích přistupovat. Přesto nemáme do situace druhých vždycky potřebný vhled a porozumění. Stále se to potřebujeme učit. A těch 7 dopisů z knihy Zjevení, nejen list do Smírny, nám může být skvělou učební pomůckou. Ježíš v dopise odkrývá, co konkrétně sbor ve Smírně trápí. Na prvním místě je to chudoba. Tamní křesťané nepatří k elitě města. Jsou chudí. Možná jsou to současní nebo bývalí otroci. Možná i lidé, kteří o majetek přišli, když uvěřili v Ježíše. Ať je to jakkoliv, z pohledu ostatních obyvatel města jsou bezvýznamní. Ano, pro člověka, který svoji hodnotu odvozuje od hodnoty svého majetku, je méně cenný každý, kdo má majetku méně, než má on. A naopak, k lidem, kteří ho mají více, k těm zase zhlíží. Jeden by si myslel, že takovéto majetkové vnímání druhých se bude křesťanům vyhýbat, ale není to však pravda. Setkal jsem se s ním vícekrát a jednu osobní zkušenost si dovolím povědět. Už to bude skoro 30 let, kdy jsem byl jako delegát sboru na celocírkevní konferenci. Bylo to v Praze, konference byla dvoudenní a jak bývalo tehdy zvykem, delegáti si na nocleh rozebrali místní věřící. Já jsem se tak dostal k jedním starším a docela milým manželům, pamětníkům první republiky. Sestra byla zvědavější a když jsem jí pověděl své jméno, tak se s neskrývaným nadšením zeptala, jestli jsem z rodiny bratra, který měl továrnu na mýdlo, o kterou přišel, když mu ji komunisté znárodnili. Já jsem vůbec nevěděl, o čem mluví, tak jsem chvíli mlčel a pak jsem jí řekl, že mýdlo jsme doma měli, ale bez továrny a že u nás na vesnici ani žádná továrna nikdy nebyla. Evidentně jsem u té sestry ztratil na hodnotě. Stále byla milá, ale už trochu jinak, než na začátku. V očích druhých můžeme kvůli majetku, který máme, nebo spíš který nemáme, ztratit na hodnotě. Nikdy však v očích Ježíše Krista. Vždyť je to právě on, kdo po svých následovnících žádá, aby si nezhromažďovali poklady na zemi, ale v nebi. A kdo učí, že hodnota pokladů, které nashromáždíme v nebi, daleko převyšuje hodnotu pokladů, které nashromáždíme tady na zemi. Zbor vesmírně, jich má díky věrné službě tolik, že mu Ježíš říká, jsi bohatý. A není to žádná nadsázka, ani záměrné zlehčování situace. Ona chudoba tamních křesťanů nebyla typu, letos nepoletíme na dovolenou do Řecka, spokojíme se s Chorvatskem, protože jsme si koupili nový byt. Její chudoba byla skutečná a byla existenční. A taková chudoba je zlá, je devastující. Prostupuje člověkem a ovládá skoro každou jeho myšlenku. Kdo takovou chudobu zažil, ví, o čem je řeč. Ví, jak se svírá žaludek v obavě, jestli vyjdeme z penězi do příští výplaty. Možná bychom čekali, že Ježíš pošle po Janovi do Smírny spolu s dopisem nějakou hmatatelnou pomoc. A nebo vyzve ostatní sbory, aby na křesťany vesmírně vyhlásili sbírku. Nic takového se však nekoná. Ježíš jim nenabízí žádné materiální řešení. Chce po nich jednu jedinou věc. Aby se zkusili podívat na svoji situaci jeho očima. Když to udělají, pak uvidí, že jejich chudoba je pouhým provizoriem. Stejně jako je provizoriem bohatství jiných, jak se říká, všeho do času. Ostatně, kdo je dnes chudý, může být zítra bohatý, a kdo je dnes bohatý, může být zítra chudý.
Ale to, co je naspořeno v nebi, to zůstává. A tomu, kdo si to tam naspořil, to v božích očích dodává na důstojnosti a vážnosti. Tímto směrem obrací Ježíš zrak křesťanů v chudém smirenském sboru. Je to paradoxní. Sboru vesmírně i přes jeho chudobu Ježíš vzkazuje, jsi bohatý. A naopak poslednímu sboru z těch sedmi, sboru v Laodikeji, vzkazuje, říkáš, že jsi bohatý a nevíš, že jsi chudý. Majetek sám o sobě není špatný. Pokud ale ovládne srdce člověka, pak je to špatně. Touha po majetku a po penězích, touha mít stále víc, dovede člověku pokřivit pohled a často i charakter. Buďme proto opatrní a dobře naslouchejme tomu, co Ježíš říká. On nechce, abychom sebe i druhé hodnotili podle majetku. Hodnota člověka není v majetku, je v něčem jiném. Až přijde nalámání chleba, majetek nás nezachrání. Ale když už ho máme a staráme se o něj, tak při tom všem starání nezapomínejme spořit a ukládat i v nebi. Jednou to bude důležité. Chudoba však nebyla jediným problémem sboru vesmírně. Trápí ho urážky a posměšky z vnějšku. Některé členy sboru čeká vězení a dokonce i mučednická smrt. Ježíš to ví a přeje si, aby v tom všem obstáli. Aby z cesty po níž se vydali neuhnuli. Ono totiž uhnout je také řešení. A mnozí křesťané tehdy i dnes právě takové řešení někdy volí. Prostě uhnou. A to nám přitom na rozdíl od křesťanů vesmírně nehrozí kvůli víře ani ztráta majetku, ani vězení nebo dokonce smrt. Každý si můžeme v duchu říct, jak na tom jsme. Jestli za všech okolností zůstáváme na cestě Ježíšova následování, anebo když se nám to hodí, uděláme nějaký úkrok stranou, nebo to vezmeme zkratkou. Aby křesťany vesmírně v jejich soužení posílil, připomíná Ježíš, kým je. Že je tím prvním a posledním, který byl mrtev a je živ. Chce je tak ujistit, že konečné uspořádání všech věcí je v jeho moci. A že všechno, čím procházejí a ještě budou procházet, je součástí Božího plánu. I jejich chudoba, i nepřátelství okolního světa, i mučednická smrt, která některé z nich čeká. To všechno patří k cestě Kristova následování. Na tomto místě však musím povědět, že ne každé trápení, kterým procházíme, je z Boží vůle. Lidé si to tak nikdy myslí, ale není to pravda. My si mnohá trápení způsobujeme sami. Někdy svou svéhlavostí, jindy svou hloupostí. A Bůh na tom nemá žádný podíl. Pravdou ale je, že i tato trápení Bůh může použít k našemu duchovnímu růstu. Otázkou je, jestli mu to dovolíme. Připomínka Kristovy smrti a vzkříšení v dopise zboru vesmírně má však ještě jednu souvislost. Vesmírně bylo více chrámů a jedním z nich byl chrám bohyně Kybely, což byla místní obdoba efeské Artemis. A ve spojitosti s Kybelou byl uctíván bůh Attis. Jeho kult byl součástí takzvané oslavy radosti, která se konala vždy na konci března a trvala 3 dny. Při této slavnosti sdělil kněz zaplněnému chrámu radostnou zprávu, řecký evangelium, že bůh Attis vstal z mrtvých. A když kněz pronášel slova o jeho zmrtvých vstání, tak tento Attis, respektive jeho figurína, dosud ležící na pohřebních nosítkách, se začala pomocí lan a kladek v prudkém světle zvedat. Všichni se radovali, protože stejně jako Attis vstane k novému životu i příroda, která byla přes zimu mrtvá. Byly to vlastně takové svátky jara. Křesťané vesmírně kult boha Attise znali. Je tedy vcelku reálné, že předtím, než uvěřili v Ježíše, se někteří, možná většina z nich, těchto slavnostní účastnili.
Nyní, tváří v tvář utrpení, váhají. A právě tyto váhající chce Ježíš povzbudit. Jako by jim říkal, nevzpomínejte na Atise, ten vám nepomůže. Jeho evangelium je falešné. Proto svoji víru a naději neupínejte k němu, nýbrž ke mně. Ne, Atis, já jsem ten první a poslední, ten, který zemřel a žije. Proto se nebojte. Podobně jako smírenští, i my potřebujeme čas od času slyšet, neboj se. Potřebujeme nové ujištění v tom, ke komu svou víru a naději upínáme. Ona totiž víra i naděje jsou někdy hodně kolísavými záležitostmi. Často závislými na okolnostech života, na tom, co zrovna prožíváme a jak se cítíme. Však to známe. Ráno jsme plni víry a svatého odhodlání, v poledne to ještě jakž tak jde, ovšem s večerem přichází neklid a obavy a my se bojíme dalšího dne. Víra, kterou jsme měli ráno, ta je pryč. A my hledáme, k čemu bychom se upnuli. Proto potřebujeme podobné ujištění, jakého se dostalo zboru vesmírně. Abychom mohli se stejnou jistotou, jako kdysi apoštol Pavel vyznat, vím, komu jsem uvěřil. Vím, komu jsem uvěřil. Nejen zboru vesmírně, ale všem, kdo se vydali na cestu následování, je určena závěrečná Kristova výzva, buď věrný až do smrti. Každý lidský život jednou skončí. Nikdo z nás neví, kdy to bude ani jak to bude. Ale to není podstatné. Důležité je, že teď žijeme. A svůj život máme brát jako darovanou příležitost. Mezi jiným i k věrnému následování toho, jehož jméno jsme pokřtěni. A co za to? Věnec vítěze. Ne však z květů nebo z listí, které brzy zvadnou. Je to koruna, která nás ochrání před druhou smrtí, o níž se píše na konci knihy Zjevení. Jak se trefně říká, kdo se narodí jen jednou, zemře dvakrát. Kdo se narodí dvakrát, zemře jen jednou. Když se ve smírenském sboru četl poprvé tento dopis, byl mezi přítomnými muž jménem Polikarp. Ten byl v následujících letech svědkem několika vln pronásledování kvůli víře. Jeho samotného to postihlo kolem roku 160 našeho letopočtu, kdy byl smírenským biskupem. Přivedli ho před římského úředníka, který mu poručil, aby se zřekl Krista a stvrdil to jeho prokletím. Polikarp odpověděl. 86 let mu sloužím a nikdy mi neublížil. Jak bych se mohl rouhat svému králi, který mě zachránil? Tímto vyznáním si Polikarp příliš nepomohl. Spolu s dalšími byl upálen. O těchto lidech se dá říct, že šli cestou Kristova následování až do samého konce. Tak moc Ježíše milovali, že pro tuto lásku obětovali vlastní život. Udělali to stejné, co udělal kdysi on, když se za ně nechal ukřižovat. Taky to bylo z lásky. Z lásky k ním, ale i z lásky k nám. Milí přátelé, nechme se povzbudit vírou těchto lidí. Nám sice nehrozí takový konec jako jim, přesto můžeme být v situaci, kdy nás okolnosti válcují a naše víra se otřásá pochybnostmi. V takovém případě je povzbuzení na místě. A z celého dopisu křesťanům vesmírně si pak můžeme vzít ujištění, že Ježíš o nás ví a že je v tom s námi. A teď už jen kratičký dovětek. Ze všech zborů, ze všech 7 zborů, kterým jsou určeny dopisy v knize Zjevení, pouze vzbor vesmírně nikdy nezaniká. Existuje od svého založení až do dneška. Ahojte, zdravím vás z Brna.
Pokud mě neznáte, tak se jmenuji Milan. A musím říct, že když jsme před několika lety přišli do majáku, tak jsme netušili, co všechno se za tu dobu stane. A už vůbec ne to, co jsme museli prožít za poslední rok. A když se na ten rok podívám zpětně, tak musím říct nebo vyjádřit velikou vděčnost za to, že můžeme být součástí majáku, networku, společenství a sboru, že můžeme spolupracovat, můžeme se vzájemně podpírat, inspirovat a vlastně i tímhle tím způsobem si vzájemně pomáhat. Tady v Brně jsme se fyzicky neviděli vlastně pořádně od října. Setkáváme se, když to jde, online, každou středu na Zoomu. Naši mládežníci, a neměl bych říkat mládežníci, jsou to paradoxáci, protože oni jako ten název mládežníci nemají rádi, tak ti se potkávají taky online, občas někam vyrazí. A ještě další a poslední setkávání, které míváme, nebo mívávali jsme, tak bylo ještě online setkávání dorostu. Ale protože, musím to přiznat, máme všichni už toho onlineu plné zuby, tak už některé věci trošku omezujeme a snažíme se připravit na to, že jednou tahle ta šílenost skončí, jednou prostě bude po covidu a budeme moct se potkat fyzicky a myslím si, že jako společenství, jako jednotlivci se na to strašně, strašně moc těšíme. A když bych se ještě měl podívat trošku na to, co jsme za poslední rok prožili a tak jako vám řekl, jak jsme fungovali, tak snažili jsme se vzájemně prostě potkat, aspoň vidět se, zavolat si, napsat si, ale myslím si, že všichni víte, jaký to je těžký v téhle době. Snažili jsme se pomáhat i druhým. Připojili jsme se ke sbírce, ne na turecké sbory, ale i ke sbírce na dětský domov v Nepálu. A nedávno, během března a února, jsme koupili pár kávovarů a pár desítek kilogramů kávy pro jedno oddělení, nebo pro dvě oddělení tady ve fakultní nemocnici, aby doktoři a sestry měli aspoň trochu energii na to se starat o pacienty, který tam mají. No a to, co nás čeká, nebo nad čím přemýšlíme, tak je, jak budeme fungovat, jak využít tu změnu nebo to období roku, kdy jsme se pořádně neviděli, k tomu, jestli začít některé věci dělat trošku jinak, možná lépe, no prostě s jiným elánem. Modlíme se za to a hledáme způsoby, protože vnímáme, že až tohle to skončí, tak přijde čas, kdy možná to společenství budeme muset tak trochu restartovat. Protože ať si říkáme, co chceme, tak ten poslední rok byl zápasem každého z nás v rodinách, ve společenství. A takže možná i ten rozjezd, ten začátek bude náročný. Ale těšíme se na to, protože věříme tomu, že Pán Bůh byl a je v tomhle všem s námi. A dá nám moudrost a milost do toho, jak ty věci znovu nastartovat. Chceme někdy na podzim dělat si víkend společný, pokud to situace umožní, abychom se prostě potkali trochu víc a neviděli se jenom na obrazovkách anebo v neděli na chvíli. Takže to je trošku něco novinek a věcí, co tady prožíváme v Brně. Děkujeme za to, že můžeme být součástí majáku. Děkujeme za to, že si můžeme vzájemně pomáhat a podepírat se. A já vám všem přeju hodně boží milosti a moudrosti do toho, co je před námi všemi. A modlím se za to, aby tahle pandemie brzy opadla a mohli jsme se vidět třeba na začátku školního roku na výročí. Tak ahoj.